Nino, ty jsi vlastně od roku 2013 až doposud působila v Roudnické galerii moderního umění jako kurátorka, zástupce ředitele a tak dále. No a dá se říct, že třeba právě některé impulzy z toho kurátorství, který vlastně můžeš dělat, řekněme, nezávisle nebo na svou vlastní pěst v těch off-space galeriích, takže že vlastně bylo možné to nějak implementovat do té instituce, nebo jak vlastně bys možná jakoby popsala ten rozdíl mezi přípravou výstavy v tradiční galerii moderního umění a jakou vlastně nezávislou galerii? Tak v té tradiční galerii je to vždycky jako běh na dlouhou trať, protože samozřejmě je to závislý, tak jako vlastně i galerie v nezávislém provozu od grantů, takže třeba už rok a půl dopředu dáváte dohromady nějaký dlouhodobý výstavní plán, na kterým se musíte domluvit vlastně se svými kolegy. My jsme v jednu chvíli byli tři kurátoři v Roudnici, pak jsme tam zůstali s paní ředitelkou sami. Takže vlastně dávat nějak dohromady i po té dramaturgické stránce, že tam se v pravidelných intervalech obměňují nějaký výstavní cykly, ať už jsou to osobnosti nebo třeba výpůjčky kolekcí z jiných regionálních galerií. Jednou za čas se dělají instalace, to jsou takový vlastně největší projekty v galerii, kdy na ty je samozřejmě potřeba víc financí, takže třeba jednou do roka, kdy jsme se soustředili na to, aby autoři vytvořili přímo projekt pro Roudnickou galerii, pro ten velký prostor, co je vzadu, v závěru jízdárny, což chce taky nějaký svůj čas. Takže se mi stalo, že projekt, který jsem chtěla realizovat od začátku, když jsem v roce 2013 přišla do Roudnice, tak jsem realizovala až teď, v podstatě jakoby poslední. Takže se mi splnil takový můj sen. Kruh se uzavřel. Přesně tak. A to už vlastně nějakou dobu v Roudnici nejsem. No a řekněme po té jakoby praktické stránce toho vlastně zázemí, vnímáš tady v tomhletom vlastně nějaký rozdíl, ať už tím nebo o ním směrem, mezi teda tou prací v instituci a jakožto nezávislého kurátora? Nabízí vlastně ta instituce, řekněme, lepší zázemí nebo jistotu, nebo naopak je to trošku jako iluzorní představa? No, tak ono se to zas tak moc neliší od toho punku, na který je člověk zvyklý v těch nezávislých galeriích. Má to svoje výhody, nevýhody, ale vlastně ta kurátorská práce, třeba co se týkalo té mé pozice v Roudnici, tak to je taková ta třešnička na dortu, kde ta funkce je vlastně kumulovaná, že já jsem v jednu chvíli byla zástupce ředitelky, měla jsem na starosti registr sbírek, takže člověk vyřizuje spousty tady těch zápůjček, té agendy, která je s tím spojená, díla, co se dávají ven z instituce i třeba do zahraničí, což jsou poměrně takový jako náročnější byrokratický jakoby kroky, kdy musíte žádat zřizovatele, ministerstvo, tady všechny tyhle instituce. Vlastně ta funkce je opravdu kumulovaná od toho, že vlastně přicházíte s tím nápadem až po to, že v instalaci natíráte nějaký výstavní mobiliář. Pozice v instituci typu Galerie moderního umění v Roudnici se překrývají. A chtěla jsem se zeptat, jestli vlastně nějakým způsobem podílíš i na tvorbě vlastně těch sbírek stálých, nebo kurátor, nějakým způsobem tam vstupuješ kurátorsky, protože to je taky docela specifická činnost, jakým způsobem vlastně vybírat, kupovat ty díla. No, to je specifická činnost, na kterou se moc nedostává, protože tak, jak to prostě je, no, tak poslední nákupní komise byla, myslím, s příchodem paní ředitelky, což byl nějaký rok 2008 a je rok 2016. Takže samozřejmě ty galerie mají nějaký jako pořadníky a vytipovaný díla v rámci nějakého širšího jakoby akvizičního programu, ale až když kdy se na ně jakoby dostane, to je další
otázka. No. A jestli by si možná mohla trochu popsat právě odlišnost kurátorské práce, když koncipuje nějakou stálejší nebo trvalejší expozici od těch krátkodobých výstav. Já když jsem přišla vlastně do Roudnice, tak bylo zvykem, co se týče tady té sbírkové činnosti nebo prezentace sbírek, vždycky představovat nějaký spíš jakoby autorský kolekce, protože i vlastně ta příprava těch výstav, což je úskalí tady práce v instituci, jak jsem říkala, jak ta pozice je taková jakoby kumulovaná, že děláte spoustu věcí, tak na ty výstavy pak není až zas tak jako moc času, byť by to mohlo vypadat, že jo. Tak vždycky to pohltí takovej ten provoz. Já jsem se snažila s tím pracovat trošku nějak jinak, což třeba je případ té poslední výstavy, kdy jsem spojila trojici Václav Boštík, Petr Dub a Vladimír Škoda, kde základ vlastně byl výběr díla Václava Boštíka Zakřivený prostor, který je i součástí stále expozice. Tak to byl nápad už starý nějakou dobu, kdy jsem v GAVu, právě v Chebu, viděla Petrovou výstavu, kde prezentoval svoji nejnovější sérii Pornstar Selection. A byla to taková jakoby intuitivní věc, asociativní, kdy jsem viděla jeden z jeho obrazů a okamžitě mě napadl jako Boštík. Mm-hmm. Že to je vlastně jak kdyby na tom Petrovém plátně se ty Boštíkovy body vlastně odpoutaly z té obrazové plochy a tak nějak se snažily jako proniknout do toho prostoru. Tak mě napadlo jako představit tady tyhle ty dva autory v nějakým jakoby dialogu, že Boštík je z Roudnicí jako spjatej, protože i ten obraz samotný tam vznikal kdysi na tom sympóziu Roudnice 70, což byla takový zářný moment Roudnické galerie. A potom přišlo další setkání, to bylo vlastně s prací Vladimíra Škody v Ostravě, a to byl zase podobný moment, kdy to jeho chvějící zrcadlo jakoby bylo vyjádřením té Boštíkovy myšlenky v hmotě a v prostoru, jakoby v jiném médiu. Tak mi to přišlo. A já jsem moc, třeba tu tvorbu Vladimíra Škody jsem moc neznala, spíš jakoby z reprodukcí. A hodně mě to oslovilo. A potom vlastně člověk, když se o něm dozvídá víc, tak zjistí, že vlastně se s Boštíkem znali a že ty témata, kterými se zabývali, jsou hodně podobná. A to je vlastně taková ta práce, která mě baví a která se třeba objevila už v té schránce pro ducha, kdy se snažíte jakoby ty věci dávat do nějakého kontextu a objevovat témata, která třeba i po těch 50 letech mají co říct a která jsou třeba v tom umění stále jako přítomná nebo stále živá. Jak vlastně vnímáš ten rozdíl mezi tím, když pracuješ dlouhodobě v tom též výstavním prostoru, nebo naopak, když vlastně připravuješ konkrétní výstavu pro konkrétní prostor? Mm-hmm. No, tak... Jednorázově teďka mám myslet. Jasně. Právě ta práce s tím prostorem je pro mě jedna z těch největších jako výzev. Že ten prostor, co je v Roudnici, tak sice vypadá jako taková v podstatě bílá kostka, ale je to hrozně náročný prostor na instalaci nějak to jakoby pojmout. A ono to tam sluší hlavně takovým monumentálním věcem. Právě těm instalacím, co přicházejí na míru nebo velkým sochařským pracem. A třeba udělat tam skupinovku je docela jako těžká věc, když k sobě nemáte třeba nějakého šikovného architekta. Tak mě vždycky jakoby bavilo si to tak představovat, jak by to v tom prostoru mohlo fungovat. A to je vlastně takový to v podstatě nejlepší na té práci. Pojmout ten prostor a zároveň vždycky mám ráda, když ty výstavy mají nějakou svoji tvář, když je to jakoby jeden celek, ať už jde o grafiku,
prostě celkový vizuál výstavy od pozvánek plakátů až po to řešení výstavy, který často může promlouvat i jako do té instalace. Jak to bylo třeba na schránce pro ducha. Tam jsme spolupracovali teda s Tomášem Moravcem a tam jsme se právě dohodli na tom, že ten vizuál v podstatě vychází z té paneláže starý, co v galerii je ze 60. let, která teda, já jsem z ní měla oči na vrhlavě, když jsem přišla do galerie, ale pak postupem času jsem si uvědomovala, že to nějaká devíza je. Každá ta galerie z té sítě těch regionálních galerií má určitý specifika. A myslím si, že právě využít ty specifika té galerie, té sbírky, to je jakoby devíza tady těchto institucí. Pracovat s tím jejich dědictvím nebo s tím, co vlastně mají, což jsou někdy docela poklady, tak pracovat s tím nějakým novým způsobem a zprostředkovat to divákovi nějak jako nově. To je to, co mě na tom vždycky jakoby zajímalo. Co to je vlastně i odlišnost od té práce v těch galeriích nezávislých v uvozovkách. Ten regionální typ galerií vlastně má svoje specifika určitě i v rámci divácké obce. Počítáš i s tím, že vlastně ten divák může být odlišný než v těch offspacech, kde většinou chodí insideri? No, tak samozřejmě, že když člověk dělá výstavu tady někde jakoby v Praze, třeba do Jelení, nebo tak počítá s trošku jinou diváckou základnou, ale já jsem se vždycky snažila v Roudnici razit takovou myšlenku, aby jsme prostě představovali to nejlepší a snažili se to divákovi zprostředkovat. Ne se přizpůsobat, jakoby, když to řeknu blbě, tomu regionálnímu nebo místnímu divákovi, ale opravdu jako jít po té kvalitě a snažit se ji nějak přiblížit. Ať už formou komentovaných prohlídek nebo nějakých jako doprovodných programů, prezentací autorů, což jsou divácky hodně oblíbený formáty. A na tady tomhle jsme vlastně stavěli i vitrínu Denisku, že ta galerie, což je galerie, je to jenom jakoby vitrínka, která je ve městě přístupná 24 hodin denně, můžete do ní nahlídnout kdykoliv, tak ji doplnit právě vždycky o prezentaci a toho autora. Že ta vernisáž byla taková jakoby událost, pak se šlo někam, buď třeba na katedru výtvarné výchovy, nebo i k někomu do bytu, nebo když fungovala ještě půda, tak jsme prosili autory, aby si připravili vždycky nějakou prezentaci, od které se pak odvíjela nějaká diskuze s lidma, co přišli na vernisáž. Často třeba byla spojená s nějakou performance, aby nezůstalo u toho jakoby jednorázového pohledu do vitrínky, ale aby to mělo i nějaký přesah. A jaký byl vlastně ten důvod, proč jste zakládali tuhle galerii? No, tak to byla taková divočina trochu. Tak každopádně nějaký u zrodu tady tohle projektu stál nějaký jakoby nedostatek, protože v Olomouci tehdy byla galerie Cezar a muzeum umění a nic, co by tak nějak jako zprostředkovávalo nějak to nejmladší umění. Nebo vlastně ještě jinak. My jsme chtěli tehdy navázat na Lenku Vítkovou a Blanku Švédovou, který provozovali na Flóře ten jeden výstavní kontejner, Galerie 36 se to tehdy myslím jmenovalo. A tam vždycky chodila parta pár lidí a ten kontejner byl k dispozici mimo ty veletrhy, které tam probíhaly, nebo ty výstavy. A odehrál se tam vždycky pár výstav ročně, ale zprostředkovávali takový to jako opravdu dobrý umění z Prahy a jiných koutů. Ne, tak my jsme se tam sešli taková trojice zájemců, co měli tak nějak jakoby chuť na Lenku navázat a převzít to Polence, Poblance, ale paradoxně jsme se toho ujali ještě se Sašou Jančíkem a Kaťkou Gatialovou, která tam tehdy byla v Muzeu umění, ale nakonec to ztroskotalo na dohodě právě s Flórou Olomouckou, která si ten pavilon
tehdy chtěla nechat na uskladnění nějakého stavebního materiálu, protože tam tehdy dělali nějaké zrovna úpravy. A takže s tím byl šluz, ale my jsme v té době měli peníze z nějakého jako městského grantu, nějaký takový jakoby srandovní obnos, ale očividně naše návštěva zafungovala. A teď jsme jakoby měli peníze a neměli jsme prostor, takže jsme tak jako chodili prostě po Olomouci, říkali jsme si, co by, kde by, protože na nějaký pronájem to nebylo. Bytová galerie v našich podmínkách studentských taky úplně jako nepřicházela v úvahu. Tak jsme chodili a hledali jsme nějaký jako vitríny volný. A v jednom domě, který je úplně v centru a je to takovej sbor, v podstatě jsme našli někoho, kdo byl ochotný vlastně nám tu vitrínu propůjčit a ani jakoby nic za to nechtěl, takže jsme se do toho pustili takhle. Takže tam začaly vznikat takový krátkodobý, vlastně měsíční výstavky, které, jak jsem říkala, už byly doplněny vždycky o nějakou tu prezentaci, nějaký setkání, diskuzi s autorem. Tady já mám pocit, že vlastně ty galerie ve vitríně nebo ve výloze a jako v podobných takovýchhle vlastně neprůchozích nějakých jakoby prostorách, že se staly právě jakoby od toho, řekněme, prvního desetiletí 21. století takovým jako fenoménem u nás téměř. Tak možná jenom by mě zajímalo, jakoby, jak na to nahlížíš teďka z nějaký jako perspektivy budoucnosti, jestli konkrétně Deniska, ale vůbec vlastně tady tenhle ten typ galerií, jakoby, kde je nějaký jejich potenciál, nebo naopak, jestli jako vlastně už ta doba jejich slávy jako pomalu vyhasíná. Tak to si úplně nemyslím. Já nemyslím si, že by to bylo o nějaký novosti toho formátu, ale spíše to o tom, že tam vznikne nějaká komunita lidí a třeba ta Deniska má tam mluví tolik lidí a vždycky, když se dívám, teď už jako nejsem v bezprostředním kontaktu, ale vždycky, když se dívám prostě na fotky z vernisáží, tak tam je 30, 50 lidí. To občas jako tady galerie jako si můžou nechat zdát o takové návštěvnosti a je to myslím důležitý právě z toho ohledu, že to kolem sebe kumuluje nějakou energii, nějakých lidí a pak se tam zase vytváří nějaký vazby a je to důležitý vlastně pro to místo a od toho se odvíjí i nějaký další spolupráce, nějaký nový projekty třeba konkrétně v Olomouci. Tak v tomhle. To nosný. A vlastně co se týče toho programu v Denisce, tak jakým způsobem jste k tomu přistupovali, protože vlastně ono se docela vybízí tím, že je tam i umělecká škola, vlastně je to takový jakoby centrum toho místa, kde se vlastně jako schází jako nějaká jakoby místní lokální umělecká komunita, takže snažili jste se nějakým způsobem propojit třeba tu lokální komunitu třeba s tím, co se děje ve větších centrech typu Brno, Praha, nebo jaký tam byl vlastně jako ten programový záměr? A tak ono to nebylo nějak jako rafinovaný, protože my jsme se tam sešli jako tři takový docela rozdílný osobnosti, že Saša Jančík, ten studoval filmovou vědu, takže ten má třeba nějak blíž k tomu pohyblivému obrazu a k videu a je vlastně ředitel PAFu, přehlídky animovaného filmu, takže ten třeba víc prezentoval autory spojený tady s touhletou oblastí, třeba lidi z FAMU nebo z FAVU. A já s tím, že jsem dělala dějiny umění, tak jsem byla víc jako zaměřená na to výtvarné umění. A Katarína tím vlastně, že přišla ze Slovenska, tak často tam byly jako slovenští autoři. A to se tak jako střídalo, že to bylo holka kluk po měsíci, takže takhle nějak úplně jednoduše. Když už jsme se teda dostali do té Olomouce, tak jenom asi vlastně ta situace, kdy se stávají kurátoři současného umění ze studentů dějin umění, jako není v naší generaci ničím neobvyklým. Konec konců, že program kurátorských studií, jakožto samostatný vysokoškolský obor, tady nefunguje zase tak dlouho a jeho kapacita je omezená. Tak možná, jestli by si mohla jenom
se vlastně dotknout toho, jak se to stane, že teda historické umění ještě navíc v Olomouci, o který teda aspoň jakoby, já mám takový ten předsudek, že to je opravdu jakoby, ta škola dějin umění, který jsou hodně zaměřený na umění starý, tak jak se to vlastně stane, že se jako ta studentka dostane k současnému umění. A potom možná ještě taková jako podotázka, jak vlastně vnímáš tady tuhletu situaci, kde vlastně v Čechách pořád mám pocit, že převaha jakoby profesionálů, kurátorů nebo prostě lidí, kteří se jakoby soustavně věnují kurátorství, tak právě ten obor jako takovej vlastně nevystudovali, přichází z jiných, z jiných oborů. No je pravda, že jakoby olomoucký dějiny umění jsou opravdu ty jakoby dějiny umění, že tam se končí někdy jako po druhé světové válce. A já jsem taky celý jako bakalářský, magisterský studium jsem se věnovala starému umění. A pak jsem i vlastně šla na doktorát s tou vizí, jako že budu dělat starý umění. Ale vlastně já jsem se dostala k tomu současnému umění z takového zase toho nějakého jakoby nedostatku, že jsem historik umění, který vlastně a o tom současném umění jakoby nic neví a vždycky jako, a co studuješ, a dějiny umění, no a to současné umění, jako, tak jako, co bys nám o tom řekl? A ne, člověk jakoby nemá co říct, takže já jsem tak nějak se o to jako začala sama zajímat ze své zvědavosti a aby se člověk tak jako necítil tak trapně, když přijde do té galerie a tam jako vládne takový to ticho a on tomu umění jakoby nějak nerozumí. Ale ne, tak bylo to z toho jakoby nedostatku a ze zvědavosti. A já si myslím, že vlastně to má nějaký pozitiva, když člověk jako nestuduje přímo ty kurátorské studia, že je schopný možná nějakého jako většího nadhledu a že si myslím, že to, co dělá ty výstavy, je jakoby zajímavý, že je tam nějaký pohled trošku i jakoby z jiný perspektivy a že třeba ty lidi často mají nějaký jiný specifický zájmy, který se do těch výstav promítají. Tím, že mám vystudovaný ty dějiny umění, tak jsem zvyklá víc jakoby přistupovat k tomu nějak jakoby analyticky. Že třeba mě zajímá nějaký téma nebo mám nějaký téma, který si myslím, že je aktuální nebo jakoby živý a třeba vytipuju si pár lidí, který vím, že se ho nějak jakoby dotýkají a teprve potom na základě jako toho kontaktu a těch rozhovorů o těch jejich věcech jako ta výstava vzniká, že to nemám tak, že bych měla prostě nějaký rámec a snažila se do toho ty lidi vpasovat. To právě ne, to třeba ta příklad té výstavy vzdálení pozorovatele, že jsem měla třeba vytipovanou nějakou skupinu lidí a teprve na základě toho dialogu se ta výstava nebo ta koncepce té výstavy odvíjela. Že právě nemám ráda, když jako vidím takovou tu výstavu, kde jsou tam ty lidi, tak jakoby možná trošku násilně napasovaný na nějaký jako téma nebo rámec, nějakou vizi kurátora, to mi nedělá úplně dobře. Mně vlastně jako přijde, že asi už jsme to tady několikrát zmiňovali, ale že vlastně vlivem těch studií dějin umění hodně propojuješ jakoby věci jako dejme tomu z první poloviny 20. století nebo věci, které už nejsou úplně aktuální a současný umění, nejmladší, tak mě zajímalo vlastně, jako jestli to vnímáš tak, že vlastně to, proč to děláš, je nějaká jakoby metodologie, která je položená na rešerši nebo na nějaký specifický činnosti, nebo jestli i ten jeden z těch důvodů může být třeba nějaký odlišný čtení, který vlastně zprostředkovává současné umění divákovi, který by se k tomu jinak nedostal. Já se vlastně snažím ty věci brát v nějakým takovým jakoby širším kontextu, nebo že člověk ze školy má takovej ten jako takovej ten biflunk, který je ten průřez jako od roku nula pomalu, možná i dřív, až jakoby do v podstatě poválečného umění.
Ale já si myslím, že tam jsou pořád jakoby otázky, které jsou hrozně jakoby aktuální a pořád živý. A asi nejlíp to dosvědčovala vlastně taková performance, kterou dělal Janek Rose v rámci té roudnické výstavy Schránka pro ducha, kde to byla vlastně taková událost, kdy jsme divákům po komentovaný prohlídce rozdali sluchátka a Janek seděl na balkóně a vlastně četl do mikrofonu, do jako radiového vysílání takovej jakoby dialog. Byl to takový jako, jak to říct, smyšlený dialog. A když ho člověk poslouchal, tak to bylo na témata, která prostě jsou dnešní, a to maximálně. A ta pointa byla v tom, že na konci rozhovoru Janek poděkoval za rozhovor autorům jako Václav Boštík, já nevím, kdo tam byl dál, Adriana Šimotová, Jiří Jon. A ty otázky, které kladl a ty odpovědi, které dostával, tak to jsou vlastně témata, o kterých se bavíme my tady a umělci mezi sebou. A ty jsou pořád jakoby aktuální. Takže to je i to, co mě na tom právě zajímá. Hledat témata nový nebo nejaktuálnější, ale i jakoby hledat ty, které jsou pořád platný nebo které jsou tady pořád přítomný.